Takže nemá tady super kuky ani jeden z nich, ale na jaře prý zase přijedou. A my jdeme na startovní roč divize Racer Buggy 160 kubických centimetrů. Startovní číslo 6 v první řadě má Jan Žalský. Je to modrá bugina, pak s červenou buginou je tam startovní číslo 20. Na třetí místě druhá řada byla Fanda Kovařík 16 a Lukáš Kotek 19, takže ty jsou za nimi a ještě s nimi Lukáš Kotek, Mikuláš Kotek.